vždycky, když něco mám takový projev, tak tam vždycky udělám tu změnu, jo, že mám kytaru na jiný místo, aby obráceně tu kytaru dám na čelo. Dneska začala normálně ta moda tyhle 100 balů v tenise profesionálním, protože proč, že vyšel borec Alcaraz a všechny je normálně vyřídil správně, jako kluk jeden. Kluk jeden ještě divoký, mladý, tyhle, a už ho tam táhnou, tyhle. Už ho táhnou těch debilních normálně konferencí, kdy starý normálně s odřenýma kyčlema a s těma s opravenýma plotinkama a rozemletýma kolenama reportéři, ty vole. Tam se ptají, a co si myslíte, že je vaší největší silou, ne? A co byste chtěl zlepšit, jako ve svém výkonu a tak dále? Jděte do háje, dětkové, ty vole. Zase to jde jenom kvůli tomu, aby zaplnili stránky nějakých digitálních nebo papírových médiích, aby byly prašule. Místo toho, aby jako skály a šli normálně s míčem na zeď a tam čukali, já nevím, 2 hodiny a snažili se prožít to, co prožívá ten Alcaraz, když tam lítá jako normálně mladý bůh, tyhle. A pozor na to, jo. Už je vidět, že mu ta pravá ruka mu nafukuje se, jak hraje tolik let od 4. roku už pořád tou pravačkou, mě by hrát i levačkou, to je mý. Ale ty stopaly mu jdou, jo, jak všichni nadřelí borci, ty vole, už jsou jako stroje, ty vole, už jsou schopni to dřít, ty vole, od liney k line, normálně do nekonečna, a on najednou tam šoupne ten stopal, ty vole. A oni už jsou jak takový nadří, jak vůbec nereagujou, ty vole. No, ale někteří si toho všimli, že to je opravdu efektivní zba jako Djokovic, jo. A začali to dělat, jo. To je jenom tak mimo. Ale stejně je to, všechno to je povrch, jo. Člověk musí to hrát sám, tu hru, jo. Běhat a prožívat to zevnitř, jo. Což se nedá chytit na to video. A to mě vždycky fascinovalo. Lala. A to je ta cesta do toho ráje zase, jo. Když prožíváme zevnitř všechno, co se děje, ty tvary, formy, pohyby, jo, přírody, jako to hřiště, jo, ta červená a modrý nebe a ten žlutý míč, jo, ten pohyb, jo, ta harmonie, když se to vyváží přesně ten pohyb tak, že jo, a není žádná ztráta, žádný vyklání, žádný jako prostě křečovky, jo. To je prožitek. A tak, jak jsem to naznačil už s tím lesem, jo, který je ozářený sluncem a pak to slunce zapadne, jo, nebo jak se změní ta jeho nálada toho lesa. Tohle pokračuje pořád dál, jo. My jsme v oběti, jakových pokračuje to pořád dál, to je zase takový výraz, který jako, já bych řekl, že to třeba roste pořád, jako stále to roste, stále se to naplňuje, jako jo, v těch cyklických, rytmických obrazech, ne, země se točí, den a noc se střídá, letí kolem slunce, roční období se střídají. Ty zvířátka jako prostě, jo, rostliny, jo, rostou, klíčí, rodí se, že zapustí kořínky, učí se chodit, běhají a kvetou. Rozmnožujou se zase. A vadnou, usychají, stárnou, hynou, jo, a neustále to platí pro všechno, pro ty lesy, pro ty řeky. A čím větší je to elementární živel, jako hora, les, jo, poušť, mraky, biosféry, jako celé, tak tím je to mohutnější ten cyklus, jo.
ten biorytmus, jo. Ta živá pulzace mezi tvořením a růstem a zanikáním a uvadáním a všechno to má ten svůj tajemný náboj, který můžeme prožívat, který duševně prožívat zevnitř. Nemusíme nic měřit a rozsekávat to na nejmenší částečky a pak tam hledat to tajemství v měřitelných nejmenších částečkách. Jo, že ten, kdo není v extazi kosmogonického erota, jo, není zcela plný temnoty ega, to je šílenství, takhle v nějakém takový básni perský mystik nějaký, jo, vyslovil tuto větu, ona je taková dvojitě negativní, ale prakticky znamená, že jenom kdo je ponořen, jo, do těch neustále se měnících morfogenických polí prožívání pasivního jakoby opojení, jo, bez ega, jenom ten je plný slunce, jo, světla života, všichni ostatní jsou ponořeni v temnotě ega a chroustají, ty vole, převalujou něco, co není život, což jsou mapy života, pojmy, jo, hodnocení, jo, formulky, ty vole, plány, ty vole. Jděte do prle, jak je to možný, že ten lidský rod takhle je potrestaný, ty vole. Hovno, zase špatný slovo, nikdo ho netrestá. Prostě se to takhle semlelo s náma, že máme to krásné dětství a pak je to pořád horší, ty vole. Jak se stáváme takzvaně rozumnějšími. To stávání se rozumnějším znamená rozšiřování toho repertoáru pojmů, že jo, myšlenek, slov, které jsou převedené na nějaký systematický jakoby vysvětlovací manuály a schémata a grafy a knihy o životě nebo o nějaké té disciplíně nebo o části přírody, jo, ty obory, jo, různý. A to nás odklání, vlastně zavírá nám to ty dveře přímého úžasu a prožívání, což jedině vede tomu dětskému štěstí, a nevědomému, jo, jako to znamená, ti, kteří se jako věnují profesionálně terapii, jo, nebo sebe, samoterapie, jo, tak jsou vlastně nevyhnutelně se dostanou do té pasti toho, že vědí, jak se mají osvobodit od toho ega.
pak si to uvědomí, že jsou osvobozeni, že to už je v prdeli, jo, to už je zase pas. O něco vyšší, jo, do vyššího patra těch abstrakcí se dostali, tu nebo do hlubšího, že ono. Čili konsekventní jsou ty, co mlče, jo, jsou takový ty, jak se jim říkají, ty, i křesťani mají tyhle ty, že jo, někde v Alpách, v nějakém klášteře a jej mlčej prostě. Že si uvědomuje fototicky, že všechny ty slova jsou prostě oddálením se od toho božího zázraku. Trapisté, že jo. Hudební komponisti, kteří prostě nebo hudební virtuózové, kteří vržou a hrajou na piano do nekonečná a jenom se nechají prostě jakoby nějak převést nebo posadit do nějakého koncertního sálu maximálně a pak normálně to rozmáznou, tak ještě můžou být šťastný, jo. Ale jakmile se dostanou do symfoniáku a musí koukat a obracet ty papíry těch not a začít tam, kde je jejich moment, tak už zase jsou v nebezpečí, že nebudou mít prostě to dětské potěšení z toho. A z čeho vůbec nemůže mít dětské potěšení je z takových těch složitých operací, jo, kde prostě soustřední je vyžadovaný naprosto. A dneska tam nemůžeme vlastně zpátky, protože už je to kolik tisíc let, co takhle normálně škatulkujeme, to je. A co vlastně znásilňujeme tu svou dětskou duši, jo. To je ten problém, jo, se to nahromadilo za ty tisíciletí, že jsme vlastně tu dětskou duši nakopali do prdele řádně tím naším egem, jo. Jednak konkrétně ty svoje vlastní děti jsme vždycky jako poškodili nějak, jo. Velmi často jsou výjimky, ale ve velké většině jsou tam nějaké pohlavky a nějaké zákazy a nějaké příkazy a nějaké prostě neprožívání těch vlastních dětí zevnitř těch dětí, aby jsme se jako učili od nich, jak jim je, jo, jak co prožívají, nejbrž my vidíme na povrchu, jak se řítí někam do louže, nebo jak prostě dělají něco, co by neměli podle nás a ty jejich povrchy prostě vyhodnotím a zakážeme jim pohyb. Mimochodem celá ta banda našich takzvaných vládců nám to dělá taky, jo. Dá nás do lockdownu. To vůbec neví, co prožíváme. Necítí, co prožíváme. Jsou jenom prostě zainteresovaní na tom, aby to jelo podle nich a aby to sypalo prachy, tak je zavřeme a pak je napícháme, tyve. A oni si to zaplatí se prvním daně, tyve. No to opravdu snad není možný, že ty nejhorší z nejhorších potom určují, co se má dělat. A to musí být lidi bez duše, že? Protože neprožívají a niternost svojí vlastní a proto se stali z nich roboti. Ani nenapadne, že ostatní lidé mají duše, že? A prožívají to jako omezení, jo, které je trápí a bolí. Ještě podvedou pomocí normálně pojmových konstruktů, jo. Celá ta lékařský výzkum a jakýkoliv výzkum je prostě filozoficky řečeno omyl, jo, pojmů, že jo. Oni si vymysleli, jak to má být, jo.
rozebrali tu přírodu pod mikroskopem na nějaký částečky, které ve skutečnosti vůbec neexistují jako odděleně, jo. A pak tvrdí, aha, tohle je to nebezpečné, to se musí zakázat, tyhle. A vytvoří o tom vyhlášky, které jsou zase plní normálně abstrakcí slov a pojmů, který označují něco, co vůbec neexistuje, nebo to existuje jenom v jejich hlavách, jo. V hlavách těch vědců, jo. Takže v přírodě neexistuje nic, co by na sobě nosilo nějakou vysačku, já jsem tohle, já jsem tamhle to, já jsem aminokyselina, já jsem normálně genetická kombinace nebo něco, to všechno je prostě, je to plynulý růst, jo, stromu života, který je nepoznatelný ve své složitosti lidským myšlením, jo, i tím vědeckým, ne, a ještě k tomu je to prostě výraz duševních polí, jo, všecko to, co je měřitelný, hmatatelný, to jsou, to software života se prostě prolíná, roste a to je naprosto neměřitelný, to je jenom prožit, se dá prožít právě tou dětskou duší jako a filozofové to můžou prožít jako tušení normálně tajemné, jak říká Heidegger, to bytí na mítinách se přiklání a neustále se vzdaluje, to není to, že by to bytí prostě mělo takovou nějakou horu, teď přiklonit, teď odklonit, teď přivrátit, teď odvrátit, ne. Ta podstata toho dění, jak já říkám, je tak tajemná, že se dá jenom vytušit, jo. Vycítit jako přibližující se tajemství, nebo my, že se přibližujeme k tajemství. A už tam zase převládne to pojmové myšlení, to ego naše, že by to chtělo nějak zachytit, jo? A to je výrazem toho, že jsme to ztratili, jo. A to je to, že se to ztrácí. Ono se to nestrácí samo od sebe, že by to jako s námo hrálo nějakou hru na schovávanou, to bytí Heideggerova, když on k tomu snad měl tendenci, protože byl v podstatě jako každý filozof gnostik, jo. A chtěl jako, nebo tajemný mák, nebo čaroděj, a chtěl a utěšoval se a liboval si v tom svý dětský duši, kterou měl, že tam je nějaké tajemné, tam je nějaký tajemný zámek, tam jsou nějaký čarodějové, kteří jsou mocní, jo, a ty prostě s náma hrajou nějakou hru a jeho si vybrali jako toho, který mu to odhalí, to tajemství, jo. Odkryjou tu pravdu, tu aléteu, tu promiňte, kluci holky, teď jsem to trošku jako zaspěl. Za odborničil, jo. Ale rozumíte tomu, jo? Ty bezvadný nálady, co máte, jo? Jsou vlastně podstatou, ty jsou pořád možný, jo? A vy je ztrácíte tím, že začnete to řešit, jo? Nebo si to začnete uvědomovat, že byste to měli chránit, nebo mít toho víc, jo? Tak to okamžitě jako se rozpadne, nebo se to zdusíte tím myšlením o tom, jo? Tím egoistickým přivlastňováním si toho, tou vůlí. Já to chci víc toho, jo? A nebo znova, jo? Speciálně mladí kluci to musí prožívat, když jdou poprvé s holkou na procházku, jak normálně to vlakabuli haraší, co všechno by měli takzvaně dělat, tyva, aby splnili ten program, jo, o kterým si mezi sebou vyprávěli o tom, co to je chodit s holkou, tyva, jděte do háje, tyva. Tím to všechno zabijete a holky jsou potom smutný, že zase jste byli jako nějaký neomalený, tyva, nebo jakože to byla nuda, jo. Holky jsou na tohle citlivější, tak prostě nechte, aby se to rozvíjelo, ta růže té lásky, že? Přirozeně. Nic nedělejte plánovitě a za nic
co se vás jako zmocňuje, jako touha za nic se nestýďte a nic, co se ve vás rodí, se nesnažte jako přizpůsobit nějakému modelu, nějakému svýmu, jakoby. Jo? Idolu, jo? Tu přizpůsobíte, nechte, aby se to dělo podle přirozeného růstu. Nikam nespěchejte a nic nepotlačujte. A nic neupravujte. A serte na to, jestli vás někdo se vám vysvívá nebo pomlouvá, nebo... Jo? To je běžný, jo, v tom světě kamarádů, kamarádek, bohužel taky, jo, bohyním žel a hlavně jako těch dospělejších, že se neustále porovnává, jo, tůru a nepustí vás. Když budete opravdu šťastný, tak vám to zniče, jo, pozor na to. Jsou hloupostí, ne, že by třeba, jsou mladí ještě třeba na gimplu nebo tak, tak, nebo na základce, tak jako oni nejsou ještě tak úplně zlí, jako ty dospělí, jo. Ani ty dospělí nejsou zlí, oni jsou prostě hloupí, jo. Oni to nepochopili, neprožili a nestudovali filozofii, neměli moudrý učitele a rádce, že jo, a neměli štěstí, aby prožili prostě to opojení, jak já říkám, opojení skutečného dění, jo, který samo nás nese a není potřeba nic k tomu přidávat a nijak to vylepšovat. A něco tomu zakazovat. Vemte si tu kytáru, jo. Lehněte si. Když vás to přitáhne, ne, protože já vám to říkám, ne, protože to chcete dělat podle nějakého mojho jako příkladu. Ne? Když se vám to tak líbí, jo, že potom toužíte, tak si to zkuste. Lehněte si kytáru a dejte si ji na čelo. Teď mám zase, že jo, tím krkem dolů, že jo, kytara mi leží na čele a na hrudníku, krkem dolů, já ruce mám podložený podle těla, jo, na poštářkama nebo bundou, jo, a mám tady jako ty prsty, dlaně mám na kraji ty gitary, že jo, a že mám prstena tam můžu potom mít jako na cymbál, nebo jako na liru. Ze dvou stran, jo. A potom jedem a neptej se, ať se mi nikdo neptá, a já se sám taky ptát nebudu, kam to poletí, co se z toho stane, jo. Začnete variovat. A když skutečně spontánně improvizujete, a doprovázíte toho hlasem nebo ne, podle toho můžete taky jenom dělat. Ale jakmile já se dostanu do toho stavu harmonie, tak okamžitě chce to být na plný pecky, to znamená, že celá ta moje duše chce se vyjádřit. K tomu patří ten hlas. A ve všech možných kvalitách, variantách, hloubkách, výškách, rytmech kašlete na to. A ta výhoda je v tom, že nebo ta výhoda, to je přirozenost. Jakmile nějaká melodie je přirozená, tak má svůj začátek, svůj vrchol a svoje odeznění a v tom odeznění stejně jako rostliny, když rostou, tak nepřestanou najednou, ne? Nejdřív malinký lístečky, jo, pupence, větší lístečky a ještě větší, to otevře, potom vyjedou a tak dál a potom normálně květy velký vyjedou a tak a pořád dál, jo, čili přirozenost dění nikdy nemá jakoby skoky anebo pauzy nebo nekončí, je to plynulé, jo. Teče to pořád dál a to, co bylo, určuje to, co se děje nyní. Proto vám ta melodie nikdy nevyhasne, jo? A její kvality se budou měnit přirozeně. Díky tomu, co bylo předtím, že jo? Nemusíte nic plánovat.
je Linda. Já mám jenom 4 struny, jo. A vidíte, co na to, co ta melodie si hledá. Co ta moje duše jako v sobě má, jo. Nemějte strach, jo, když tam bude něco, co by vás vyděsilo dokonce. To vaše ego, to vaše já, tak to nejsem já, panu. To je sama živá země, ve mně, ze mě je ve mně, tu. Celá minulost země, je ve mně, a ze mě vychází celá minulost země. Změna, jo? Jdeme s kytárou na kořen nosu zase, že? Nohu přes nohu, jak jsem to včera vysvětloval, v té první lekci o metodice a teorii kytarových rezonancí. Jo, vidíte, jo? Měl jsem blbou náladu na začátku, byl jsem smutnej, protože já jsem včera četl, pršelo. Udělal jsem tu chybu po tom, co jsem vám uveřejnil ten první díl, takže jsem zase sledoval, co dospělí zase udělali v té svý blázní politice, tyhle. Celosvětově a bylo mi z toho špatně, tyhle. Ty podvody, ty války, jo, ty sviňárny, jo. Všimněte si, že ty politici jsou lidi, kteří nepracují normálně rukama, nehrajou na kytaru, jo, až na výjimky teda, a nejsou doma na nějaký farmě a nedělají konkrétní řemeslo, nejbrž žvanějí, ty vole, o tom, co by měli ostatní dělat, jo. A tisknou si ještě k tomu prachy, jo, mají speciální oddělení takový, že si jako řeknou, tak teď se nastřídáme ty papírky a napíšeme na ně čísla a řekneme, to je ono, to má takovou hotelstovka, to je pětistovka. A těm lidem, co dřou a prodávají a vyrábějí, tak řeknou, no dobře, dostanete pár těch papírků, ale tu musíte makat, ty to je divný, ne? Jak to, že oni si můžou rozhodnout, že ty papírky mají takovou hodnotu a ty ostatní je budou poslouchat, budou na ně dřít, ty vole. A ještě díky tomu, že nepracujou rukama, tak dostávají roupy, jak se říká, prostě v tom našem pojetí se úplně zamotají do těch svých myšlenek, do těch svých pojmů, které existují pouze v jejich hlavách, jo. Jsou vlastně nemocný, že jo. Tohle je problém mnoha tisíců let, jo. Kdy ty lidi přestali prostě být originální, každý sám pro sebe, každý tvůrčí, každý napojený na to, jak říkám, na to tajemnou, tajemný plátno, nebo tajemný klubko, tajemný pozadí, tajemnou tapiserii, tajemný koberec, dění, jo, biosférického dění ty planety, kde neustále, jak říkám, je to plynulé a všechno to roste. A tam najdeme, jak si obživu, že jo, tam najdeme rostliny, se jim můžeme jako pěstovat, sklízet a připravovat si z nich pokrmy. Tam najdeme dřevo a kameny, hlínu, že jo, traviny, z kterých si můžeme udělat příbytky. Neříkám, že bychom museli žít jako se
jak si lovci mamutu, jo? Mamut, to bychom nemohli ani, protože mamuti už nejsou, jo? Jsme si museli udělat virtuální z překlišky, to je blbost. Ale pokud se tam vrátíme do toho přímého prožívání, jo, tak se nám odhalej tajemství, jak třeba zpracovávat hlínu a trávu na nějaký vynikající lehký materiál, jo? Nebo jak využít vody, že jo? A slunce na výrobu energie. No prostě samozřejmě vznikne nějaká šikovnost, dejme tomu, nejříkejme tomu technologie, vznikne nějaká šikovnost, kterou nám ta příroda sama odhalí, což ví každý spoustevník nebo každý chalupář, jo, který se rozhodl, že bude žít jenom z toho, co kolem něj roste, a přijde na to, co mu pomůže, aby tam přežil, že jo. Zhodně by se taky chtěl žít bez velocipédu, jo, kolo, ale to kolo může být vyrobeno právě tak, aby ty přírodě jako neškodilo, jo. A jeho výroba především musí být taková, aby ty lidé, kteří tam pracují, měli prostě pohodu, jo, z toho tvůrčího tvarování, aby tam nejeli nějaký roboti, který prostě to sekají jedno za druhý a lidi tam sedějí někde nezaměstnaný a mají koukat na Netflix nebo nějaký debilní stíny, které jsou úplně už vzdálený z tisíckrát skutečnosti. Si představte, že by naši správcové, naši moudří, jo, který by nám chtěli něco říct jako společnosti, vždycky jednou třeba za týden by setkali nějaký velký, jako velkým nějakým budově, to nemusíme říkat jako v chýši nebo v chatrči, nebo my jsme si postavili krásný domy, že jo. Jsem se jednou za týden setkali a ten náš nejstarší, nejmoudřejší nebo nejmladší a nejživější podle toho, jak by ta kultura si cenila toho mládí, že jo, a stáří, nebo oba dva za sebou, nebo společně, by nám zabrnkali a zavizionařili, co cítí, jo. A v tobě k ním promluvila ta duše krajiny, jo, která nakonec je matkou všech rostlin, organismů, zvířat i lidí, jo, v té svý náruči, v té svý lokalitě. A nebo by se prostě rozdělili takhle, jo? A měli by bezva náladu, už by tím mluvila ta země, jo? A všichni návštěvníci, co by přišli, by vytáhli svoje, normálně píšťali a kytary a liry, a všichni by začali společně improvizovat. A to společně, jak by to znělo, jak by to dunělo, jo? To by byla ta duše domova, jo? Jak ty duše domova, jak skrze svý děti, jak se vyjadřuje. A
nemějte strach, že něco takového jako potom by skončilo jako u Jimi Hendrixe, že by tam prostě začali stískat těma kytárama a dřít to tam na patrčné. Když je to skutečně přirozený, skutečný, jo, a na tom místě jako to má kořeny, jo, tak je to jako strom, co roste. Po těch extazích, po těch radostných dnech, kdy ty pupence vyraší, jo, bez té divoké improvizace, jo, nebo silné improvizace, se to postupně uklidnilo přirozeným způsobem. A potom by přišli ti moudří a začali by mluvit, jo, protože to lidský slovo, jo, je nakonec taky plod stromů života, jo. A poděkovali by ty řece života, tomu lesu života, těm stromům života, nakonec třeba i kosmu, že jo, kolem, hvězdám a planetám a dálekým, za to, že takhle to upletli. A slova člověka by byly jako ořechy, jo, jako těch stromů, jo, jako květy růží, jo, no a přirozený a nemoc a nemálo, jo, akorát jako ty keře taky nemají nějaký šílený plody, ty jo. A nebo jich nemají, nemají jenom jeden, ty jo. Takže tohle to jako skutečné propojení, jo, duše člověka a duše přírodního okoliv země, tam, kde žije, jo, roste zdravě a přirozeně bez toho, aby upadlo do nějakých takových ničivých stavů anebo do stavu prázdnoty, protože stromy, že jo, a řeky a to všechno větry vanou nepřestanou. Větry vanou a nepřestanou. Když tam je to měřítko časový, je často rozsáhlejší než naše, takže se nám zdá někdy, že je bezvětří, jo, změna kytary. Kde je nahrávatko, to je pod bradou. Tam těžko mluví, jo, protože pod bradou to je jako zasunutá, že jo, tak je to, tak je dolní čelist jako znehybněná. Jdeme teda na srdce, aby jsme mohli mluvit, stavím kytaru na kolmo. Ty prostory, jo, a ty časové dimenze, biosféry, jo, a kosmu, jo, jsou obrovský, jo. I ty rytmy proto. Proto se nám zdá, že někdy jako je došlo k zastavení, že jo, to dění, že jo, že bezvětří, jo. Není to pravda, že ten vítr je zase někde jinde, že jo. Jo, kucelky, takže dneska tady jako končím dřív, protože mám už fakt velký hlad, ale chtěl jsem vám naznačit. Chtěl jsem se dostat sám z té blbý nálady ráno, protože jsem moc večer koukal do toho internetu na ty, jo,
na ty strašné události, které se dějou všude po celém světě dneska, jako jsou ty války, že jo, a ekonomický krize a zdravotní problémy a všecko to podle mě je prostě výsledkem toho, že lidstvo ztratilo, jedinci ztratili tuhle schopnost, šikovnost nebo jako přirozenost, jo, to naslouchat tomu, co se děje a vyjadřovat to přirozeným, ne načančaným a ne systematizovaným nějakým výrazem, jo, přirozeným. A to prosím ve všech disciplínách. I třeba dělníci někde, kteří by stavěli třeba nějakou stodolu nebo co, tak by měli ty kytáry a než by začali, tak by... A rozhodně by jim potom to okolí a ta příroda a povětří a ten den čas, že ukázal, jak to stvořit, aby to bylo přirozené, krásné a aby oni i přitom se cítili prostě jako tvůrci, jo? A celý okolí by jim přispívalo nějak, jo? Že by byl na nich krásný pohled, nakonec by tam třeba přišli i děvy, jo? Přinesli by mi svačinu, protože by cítili, jaký to jsou muži krásní, hrdí a šikovní, když staví prostě po stodolu, jo. A takhle třeba někdy jako se nám vypráví se starých svitků, že takhle jsme žili jako dřív, jako třeba my Slovaní, jo. Speciálně, který byli jako citliví na tu přírodu a na to, že můžou vyjadřovat svým pohybem a svým zpěvem a svým tancem a svým řemeslem ty přírodní síly, jo, no, tam, kde jsou a ti ostatní, kteří tam byli poblíž, tak je to prostě přitáhlo, bože, co dělat jinýho, než se radovat ze života, tyhle, tvůrčím způsobem ve skupině. Ještě tam nakonec vždycky našli toho svého bogatýra, tu svoji rusalku, nějakou vílu, jo. A takhle to rostlo dál a dál, jo. Nepotřebovali žádný mobily a nepotřebovali žádný poukázky, žádný kredity, tyhle. A když někdo, jako třeba nějaký jiný národ, který nebyl takhle takhle ve spojení s přírodou, on byl tak tvůrčí, že tak šťastný, když tam přijela nějaká výprava, že obchodníků nebo bojovníků, tak úplně jim spadly jim čelisti a mohli tam taky zůstat, jo, ty slova nikdy neto neměli nějaký takový jakoby povýšenost vůči jiným, ne, no, dobře, líbí se ti tady, umíš něco, tak ukáž, budeš žít s náma, když se ti to líbí. Když se nám taky líbíš ty. Jo, tak to jsem vám chtěl dneska, jako jsem se právě tím, že jsem se zabýval tím, co se děje v Evropě a v Americe a kdo ví, kde po světě a kde ty všichni egoisti dneska prostě normálně to rozjíždějí, to šílenství, jo, podvodů a násilí normálně a předstírání skutečnosti, jo, že všichni ty politici nebo mluvčí nějakého veřejného života nebo obchodníci, že jo, mají tu tendenci, nebo vojáci mají tu tendenci k tomu, zaměnit skutečnost prožívání za myšlenkové nějaké konstrukce, pomocí níž chtějí prostě získat nadvládu nebo vítězství nebo zisk, jo, a dominovat
ten přirozený svět a nevidí, netuší, že se sami prostě ničí svou duši a svoje tělo a že to jejich stáří, jo. Bude dost horor, jo. Osamění, prázdnota, nemoc, jo. Protože se vysadili, prostě vystoupili z toho přirozeného stromu života, z té přirozené řeky dění. A proto tam nebude žádná jako přirozená plynulost v jejich životě. Tam budou přerušeniny, skoky, trhliny, jo. A násilný prostě jako vynucování si třeba, já nevím, nikdo nechce být přece nasranej celý svůj život, ne? Tak oni si potom vynucujou takzvaně dobrou náladu pomocí alkoholu, pomocí drog a pomocí kdo ví jakých divných zábav, jo? A to je ničí neustále víc a víc, čili návrat k tomu přirozenému, plynulému prožívání je to, co jako já hlásám, jo. A spolehnout se a věřit a mít důvěru v to, že plynulost dění, jo, se již sama postará o to, že budeme vědět nebo cítit, co dál, jo. Nemusíme to plánovat dopředu. Ahoj. A jedna cesta k tomu, ta celkem jako nejpřirozenější nebo nejschůdnější je vždycky ráno, protože taky spíme, že jo, všichni. Probouzíme se ráno a máme nějakou náladu. Když nejsme úplně jako šťastný a jako nedočkavý, až už budeme venku, až budeme řádit a řádit pro mě znamená i pracovat, jo. Nebo sportovat, zpracovat, tvořit prostě to jedno kontinuum. Není rozdíl mezi prací, že jo, na farmách a v dílnách a na stavbách a a mezi řáděním nebo mezi uměním nebo mezi sportem. To je všechno jedna plynulá rostlina, jo. Díky tomu, že posloucháme tomu, co se děje. A nezávidíme a nekontrolujeme a neporoučíme někomu, jak to má dát podle nás, jo. Nebo podle nějakého plánu. Pořád to roste, jo. Čili máme tu kytáru vedle postele, nebo vedle matace, nebo vedle na mechu, nebo když jsme v lese, že jo, nebo ve stanu, kdekoliv jsme. Prostě je garantovaný, že bude noc, jo. Planeta se točí, jo. To je jistota. Bude ráno. Je ráno. Jak říkám, buď jsme tak nadšený z toho rána, že vyrazíme a začneme řádit, to znamená pracovat a sportovat a tvořit, jo, a společně s kamarádama, nikdo nikomu nezávidí, to je důležité s kamarádkama. Že každý naslouchá tomu svýmu, že jo. A to, co slyší každá duše, jo, jedinečná duše v jedinečném těle je tak jedinečný, že to nemůže dát někdo jiný. To nemůže dát někdo jiný, takže nemusíte nikomu závidět, že nemůžete dělat to, co dělá někdo jiný. Že on je ten jediný, který to slyší v této své kvalitě, že jo. Vy to budete slyšet trošku jinak tento ráno, tak si dělejte to, co vám zvolá, jo. A on vám samozřejmě nemůže nikdo jiný závidět, protože to nevidí a neslyší tak jako vy. A potom je krásný se spojit, ne? Při té práci, že jo, nebo při tom sportu, nebo při tom vandrování. Povídat si sem tam o tom,
jak to vidím já, jak to vidíš ty a co, ale ne, že by jsem tě jako chtěl přemluvit k tomu mýmu, jo. Ale když máš něco krásného, ty jo, a když mi to přitahuje, jo. No tak to hnedka chci zkoušet, já to chci hnedka bašit, já to chci hnedka přejít, já to chci hnedka prožívat. Jak děláš ten backhand, ukaž to, tyhle. Jak děláš tady tohleto? Jak si ušila tyhle ty šaty, tyhle? No já chci na to si šáhnout a ukaž mi to, já to chci taky, taky. Ten, kdo to chce, tak jo. Koho to táhnem, tak ten to musí vyjádřit tělem pohybem, jo. Všechny ty tance, všechny ty a teď ještě vemte, že se to mění v krajinách. Když přijdete z lesa na louku, tak je to hnedka jiný trochu, když přijdete z louky, já nevím, třeba do zahradního sadu, tak je to taky jiný, že jo. A nemluví o tom, když přijedete k moři, že jo, z těch našich z Český Kotliny a tam jedete prosím na kole, jo. Nebo na koních, jo, nebo na kotáře, abyste si užili těch proměn krajin. Abyste potkali ty místní, jo, a s nimi abyste mohli tancovat a pracovat a řádit, tak já říkám to, že to je neustálý růst, jo, to je utopie, která je ale naprosto reálná. Skutečná, že takhle ta biosféra žije už miliardy let, jo? Bez člověka. To je síla, která je tak hluboce zakořeněná v minulosti, že nemůže nikdy vyhasnout, když ji budeme naslouchat. Ahoj, jsem rád, že se mi to že se povadřelo rozpustit takový to nasrání z toho, že ten svět je tak blbej a tak vošklivej a tak plný násilí a což jsem včera se dospěl k tomu závěru, když se poslouchal ty média všechny různý a nakonec mi ty písmenka na ty obrazovce už vůbec nic neříkali, byly ty šmouhy, jak jsem to prostě jo, jak jsem to nechtěl, jak mi to odpuzovalo. Ale moje ego mě jako ještě říkalo, že jsi dospělej a musíš rozumět tomu, co se děje ve světě. Jo, to jsem si naběh, ty ve. Ti, kteří chtějí rozumět tomu, co tě jsou blázni, jo, protože ti, kteří produkují tyhle ty různé šílenosti, jako války a krize a různý takový nesmysly, ty jsou úplně vedle, ty jsou chycení do pojmových pyramid, které existují jenom v jejich hlavách, jo. A když to někdo chce pochopit, no, tak se jim musí přizpůsobit a taky z toho zmagořit, jo, a ztratí tu svoji schopnost naslouchat tomu, co se skutečně děje. Nasloucháme duší a tělem a odpovídáme duší a tělem tomu, co se skutečně děje. Myšlení je velmi nebezpečné, že jo, v pojmech speciálně. Pokud jako bardové povídáme, jo, řečníme a básníme o tom, co jsme prožili, tak to je OK. To je skutečnost. Toho se nemusíme bát. Ale jinak pozor na to myšlení. Aby vám to nevypálilo duši a nedostalo vás to do melancholie, deprese. Vlastně do šílenství ve smyslu tomu, že se že, jo, je jedno prosísloví říká namaloval tygra na zeď a potom se zděsil, jako když na něj pohlédl, jo, že zapomněl na to, že ho namaloval. Tak stejně veškerá ta naše věda, politika, pedagogika, ty školy, ty vlády, jo, ty korporace, ty armády, prostě namalovali tohohle tygra, jo, na zeď, to znamená, že
udělali si pojmový model o tom, co je svět, jo. A pak se z něj zděsili, pak zjistili, že je krize, tyve. Namalovali tu krizi, vytvořili tu krizi a pak se z ní zděsili. A vy byste chtěli ještě jako blázni prostě se nechat zavřít do tohohle toho jejich království křivých zrcadel, čili do těch neexistujících modelů světa a být z toho vzděšení nakonec ještě. Oni to musí dělat, protože to jsou, jo, to je jejich, já nevím, to je jejich prokletí, že jo. Ale vy to dělat nemusíte. Já vím, že to je těžký pro začátek, jo, když jste sami třeba a okolí prostě je nabroušení na to vás nějak jako převácovat, vysát a zničit, tyhle. Ale v dětství a v mládí máte ještě takovou nějakou, já myslím, až do toho 15. roku, někdy do té maturity, máte takovou jako omluvenku na to, že ještě jste nedospělí. Tak si to nedechte vzít, jo, to svoje dětství a užívejte si ho. A když se rozšíří, tak to zachrání celou planetu. Protože dospělí, když si všimnou, že jste šťastní, tak jim to nedá spát. Nakonec se vás zeptá, jak to děláte. Že jste opravdu šťastní, jste mladí, že jo? To znamená, máte životní energii a to štěstí potom a ta spokojenost a ta tvůrčí prostě plynulost, to je to tajemné slovo, tvůrčí plynulost. Nemějte strach z toho, že spadnete do nějaký díry, když nebudete něco pořád dělat, něco pořád poslouchat, pořád čmárat přes ty smartphony, to jsou prostě stíny, to není skutečnost, jo. A z toho nevyzařuje právě to, co jsem vám řekl, jo. To kouzlo tajemna, který vás přitahuje z těch mobilů, vyzařují jenom tyhle ty pojmové konstrukce, jo. Informační prostě labirint, jo. Když někdy můžou působit barvou, tvarem a pohybou na vaše instinkty, protože máte rádi barvy a tvary se pohybující a tóny, že to je ta hudba, to jsou ty videa, takovýhle věci, tak, ale uvědomte si, že toto koukáte, že to je zavřený v malý schránce, 10x15 cm maximálně, že jo, a kolem vás je do nekonečna kilometry čtvereční plynule skutečný svět, jo. Který má taky barvy, tvary a formy a ještě k tomu k vám mluvit může, jo. Samozřejmě, když jste v paneláku někde nebo v podzemce, no tak k vám mluví jenom to železo, tyhle, a ty díry v zemi a ty betony a to je řeč studená, jakoby. To rychle vyjeďte nahoru a jděte do lesa. Za město, do louku, na zahradu, tam, kde je živá příroda, tam pak vám mluví to svoje tajemství života. A to je mnohem silnější, krásnější a mnohem skutečnější, než ty virtuální světy, že v mobilech, notebooku a tak dále. Ahoj, budeme k tomu pokračovat, vidíte, že to je do nekonečna, můžete se na něco zeptat. Napište mi, jo, tam tohle e-mail, nebo napište komentář k videu. Popište třeba vaší cestu, když jste vyjeli, jo, s tou kytarou jako já. Kam jste se dostali? Ty zkušenější tam, to můžou natočit jako já. A rozšířit. A tím takhle budeme zahlcovat prostě ten. Jo, budeme proti tomu nepříteli našemu, to je to virtuální svět. Budeme pro něm používat proti němu jeho šikovně jeho vlastní zbraní, jo.
naplníme ho kouzelnou krásou, tu spontánní. Jako přirozených takových jakoby tanců, tónů a barev a myšlenek a slov tedy spíš. Že když popisujete to, co jste prožili, nebo co prožíváte, právě teď. A doprovázíte to hudbou. Tak to jsou slova, která jsou plná dění, plná skutečnosti. Jejich význam je nešen prostě tou skutečností, vaším prožíváním, vaší duší. Epilog, jo, na tom čele, jak jsem vás to učil, na křivo tak chytala. To je několik obrázků z mýho divokého života krásného. Na oko, jo? Tam všude se dostanete kucielky, když budete poslouchat volání divočiny, jak se říká. A divočina je volání přirozenosti do vaší duše a okolní přírody. Tam zažijete ty dobrodružství všechny. Na cestách, na farmách, v dílnách, v lesích, na břehu moří. Jo, a když se ptáte, jak jsem na to, když jsem na to dal prachy, tak ty vole, jednak, když jste skutečně jako plný života a divoký, tak potkáte dospělý, který prachy má, jak tady vás na ty cesty vnou. A nebudou to žádný křiváci, jo, protože budou skutečně, už na to taky přišli, co je smyslem a radostí života, to je to mládí a ta improvizace a ta cesta, nebo ta tvůrčí činnost na farmách a v dílnách, tak vás pozvou a nebudou za to nic chtít a nebudou vás zneužívat nijak a využívat. A nebo potom získáte schopnosti přirozeného života, který se vás přirozeně probudí. To bude vaše poslání, povolání. Já jsem byl tedy fyzioterapeutem a trenérem sportu, že se umím pohybovat, ne? A život lidského těla a lidské duše se mi otevřel, jeho tajemství, proto jsem mohl mnoha lidem snadno a rychle pomoct, jo? Šáhnout na ně, tam, kde jsou všechny ty stuhliny, na kolena, na ramena, na záda, na zápěstí. Někteří jsou stuhlí jenom čistě tím, že jsou mimo skutečnost, mimo skutečné prožívání. Mají povolání, které je ničí, musí dělat pořád to samé, nebo mají hlavu zauzlovanou, jak zabloudili v těch labirintech z pojmů a myšlenek. Jiní jsou zranění, jak prostě nebyli prostě nastražení, nebyli přirozeně otevření, takže neviděli, jak se blíží nebezpečí a bac! Někam spadli, nebo do nich něco narazilo. No a těmhle čím já jsem pomáhal.
jako fyzioterapeut a tím jsem dostal i prášule. Čili když hledáte nějaké povolání, tak jako co byste měli dělat, tak já vám říkám, farmáření, řemeslo a fyzioterapie. A nějaká wellness a fitness, pokud to opravdu umíte, pokud to neděláte kvůli prachům, jo. Nebo opravdu z lásky, že vás to přitahuje, že to je vaše parketa, že to je váš obor jako přirozený, tak to potom budete tak dobrý v tom, že se to nedá jako potlačit, jo? Protože lidi neustále chtějí přece jenom mít tělo, ne, zatím, a zdraví tělo, aby se mohli užívat, i když si chtějí užívat všechny blbostí, tak k tomu potřebují tělo, ne? Takže musí baštit, a musí pít, jo? A musí dejchat, a musí být zdraví, jo? Takže to je ta fyzioterapie a farmaření a řemeslo. A nebo třeba ještě být průvodce, že turistů, to je geniální. To je taky umění, aby skutečně jste cítili ty krajiny, skrze který je provázíte, abyste cítili ty architektury a ty památky, abyste byli tak zasvěceni do tajemná dějin, jo, že to skutečně dokážete vyjádřit tak, že ti vaši posluchači jsou fascinováni, protože před nimi Vy to žijete, jo, ten středověk, nebo tu renesanci, nebo může to chodit jako Romeo Veronou, jo, a chodit s bandou malých, mladých gymnaziastů a normálně oni budou úplně do vás zamilovaní všichni, jo, protože vy budete tím Romeem skutečně. No a to jsou potom geniální takový jakoby ty umělecký díla, které vyrostou z toho, že budete ve strouně života zapuštění tam na tom vašem místě, který je opravdu vaše a to nemůže nikdo jiný. Tam bej, tam jste vy, to je váš osud. A mým osudem je co? Bejt na matracích po celé Evropě. A bardit tam, protože jsem... Moje parketa je, že se dokážu vžívat do krajin. Ať už je to na břehu Kréty, nebo na Konoších, a nebo tady na vrcholech Alp, nebo tu du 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 du. Jo? Kdekoliv jsem, tak si nacházím ty krásné krajiny a tam prostě jako jsem doma. Pokud tam nejsou, že jo, lidi, nebo pokud tam jsou jenom ty farmáři, že jo, takový ty bio, jo. A potom podávám si svědectví. A jsem smutnej. To je taky moje parketa. Bejt smutnej. Toho, jak je ten svět normálně blbej a vošklivej a trapnej a mimo skutečnost. Ten svět velký většiny dospělejch, jo. A jak často mladý kučí a mladý holky trpějí tím opravdu, tam jsou opravdu tragédie, jo, když se dostali do nějaký blbý společnosti, kdy ty dospělí to dotáhli tak daleko, že tam je hlad, válka, násilí, podvod, perverze, korupce, jo, to je výsledkem toho, že oni jsou mimo skutečnost. Nenašli tu svoji parketu, navzájem prostě jenom jsou plní závisti a nenávisti a koukají kolem a šilhají, kde by co ukradli, nebo na komu by šlápli na krk. To je výsledkem. Takových bejt nechcete, že jo. Rozhodně takových bejt nechcete. Proto hledejte tu svoji parketu tím, že tudu, dokovat můžete ještě, jo, v tom dětství, a mládí, prostě improvizujte, otevírejte se těmto stavům a když vás někdo bude spadávat, tak říkajte, no tak co, já jsem mladý, já si chci užít, ale buďte upřímní, že se nebudete sami nalhávat, jo, když vás něco netáhne a neumíte to, tak to příliš nedřete, no. Můžete to dřít, samozřejmě. Můžete být jako posedlí, jako démoni, prostě to dřít 10 hodin denně, jo. Když vás to ale baví, jo, když vás to táhne, jo, jako mě,
stáhnul šerm, jo, když jsem v dětství. Že jsem se považoval za mušketýra. A já to dřel, ty vole, denně hodiny, ty vole, i když mi to namáhalo, když mi to nešlo na začátku. Ale bavilo mě to tak, že jsem prostě i ty chyby jako prostě pořád vylepšoval, i tu únovu překonával. To je ono. To můžete dělat, můžete hrát na hudební nástroje, můžete pečovat o kytky, můžete se věnovat výchově psů, můžete studovat nějaký tajemný příběhy, že jo, dějiny a tak dále, když vás to přitahuje, a opravdu vás to baví a opravdu jste přitom šťastní, jo. To znamená, že vám chutná, jo, a že jste zdraví, a že dobře spíte, a že se ráno probudíte a už chcete jít těm svým rostlinkám a už chcete dělat ty svoje cviky a už chcete hrát i na to svoje housle nebo to piano. Když vás to opravdu přitahuje, tak je to právě ten strom života, jo. To je to velký tajemství, že to, co je skutečný, živý, tak to nás přitahuje a jsme přitom šťastní, ne? A všechno ostatní je podvod, jo. A je to produkt, umělej produkt těch nešťastných, vyhaslejch, naštvaných dospělejch. A tomu se musíme vyhnout. Někdy nemůžete, protože ty dospělí jsou tak nasraný, že vás chtějí potrestat za to, že jste mladý, jo. Šťastný. To vidíte v tom nějakým žlutým pohledu nenávistným, závistivým. Pokud možno, tak tam utečte, že jo. A když nemůžete utíct, no tak musíte být chytrý jako lišky. Musíte se, dokud nemáte tu sílu a energii odejít, a kam odejít, tak musíte si nasadit masku chytrosti. Musíte je oblafnout. Nemá cenu s nimi se hádat, protože oni jsou nemocní v podstatě. Cokoliv řeknete, tak oni vám to prostě otočej. Že? Vydržte, nějak si v tajnosti poslouchejte třeba i ty moje rady do života. A věřte, když budete upřímný, tak najdete tu správnou přirozenou cestu, protože to není jinak možný, to byste měli vědět. Jo? To přirozené je nutné současně. Jo? Že to je skutečně vaše tajemství, že jo? A to nemůže mít někdo jiný než vy. A to si nutně najde tu cestu. Všechno ostatní, co mají ty dospělí, jo? Kteří jsou nešťastní, nespokojení, je zmatek prostě. Právě protože to není nutný. Oni vám tvrdí, že to je nutný, ale to je pouze jejich omluva a výmluva toho, jak jsou zamotaný, popletený a ztracený v bludišti nesmyslů, že jo? Protože jak jsme řekli, tyhle ty pojmové jejich modely, jo? Ty existují jenom v jejich hlavách, jo? Tam není nic živýho, přirozeného, jako les, louka, zvířátka, rostliny, mraky, řeky, kamarádi a kamarádky, který by je táhli a přitahovali. Oni mají prostě jenom představy, pojmové modely, které se snaží prosadit, je to úplně obráceně. Oni se nenechají přitáhnout něčím, co je opravdu živý a co je k ním naladěný. Oni prostě mají šílenou představu o tom, jak by to mělo být a tu prosazují násilím, že jo? Čili musí být pořád víc a víc jakoby prázdnější, smutnější, nemocnější a nasraný, jo. A jelikož to nějak hluboce život tvý duše, máš z toho strach, jo, ty to uvědomujou, no tak to prodává jako, že to je zodpovědnost, že to je nutnost, že to je realismus, že mají smysl pro skutečnost a že se to prostě udát musí, že jo, teďko ne. Jo, dámy a pánové, pozor na to, to je chytrá lež, anebo zoufalá lež, jo. Buď obelhávají někoho jiného, nebo obelhávají sami sebe. Vidíte to na nich. Nechoďte k dospělým, který vyzařují prostě tuhletu
jo, ztrátu života, jo. Takže ten můj epilog se zase rozrostl, co? No, to je nutnost. To je pro vás. A vy jste všichni, kteří jste osamělí, smutní a myslíte si, že se z toho nedostanete? A vy jste věřili, že ano, protože to je život sám. Začněte si tančit, brnkat, pískat někde v lese, kde vás někdo nevidí. Dokonce ptáčkové k vám přiletějí. Zajíci na vás budou koukat. Ty veverky budou chrastit kolem, tam, tam, palalala, motýly vás budou kolem, palalala. Říkám vám to, protože jsem to všechno prožil, jo. Pa, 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 pa. No a když budete někdy jako z toho smutný zase, že, nebo budete vyčerpaný nějaký, že musíte něco jako udělat, jako, abyste přežili, no tak prostě řekněte, to je život, jo. Někdy jsem prostě vyčerpaný a unavený a musím počkat, až zase se ty síly života obnoví. Jo. A v té době o sobě nic nechtějte. Někam si zalezte. Vemte si svoji oblíbenou knížku, jestli máte. Nebo jděte se psem na procházku. Jestli máte, to už je velký privilegium. Žít v míru a jít s pejskem na procházku, kde vás nikdo neotravuje. To je skoro pohádková země dneska. Hlavně se nesnažte pořád čumět do těch mobilů, že tam něco jako najdete. Tam to není. Tam jsou jenom umělý světy. Samozřejmě, když někomu pošlete SMSku, seš taky v háji, smutnej, jdem do lesa, pojď, tak na to je to dobrý, jo. Ale nic víc, jo. Nevybavujte se přes ty SMSky a modely a telefony, protože to je jaksi, jo, tam je toho příliš málo, no, to jsou jenom nějaký elektromagnetické značky na nějakém povrchu, že jo, umělejím, obrazovky. Vy potřebujete vůni, vy potřebujete dotyk a tanec a stromy a louky a tedy potůčky, jo, tu. A to v mobilu samozřejmě není, že jo. Ahoj, končím epilog, jo. Čau.